Zdravím všechny své fanoušky. Předem se omlouvám, že nestíhám reagovat na všechny vaše komentáře, na všechny vaše dotazy, otázky, odpovědi a takovýhle věci, ale není to proto, že bych vás ignoroval, je to proto, že to opravdu nestíhám, že se tvrdě poctivě připravuju na můj další zápas. Vy, který mě sledujete, tak vidíte, víte a znáte, jak tvrdě si jdu za svým cílem. A tak jsem se aspoň rozhodl, že vždycky jednou za týden v neděli udělám takovou rubriku, že si pročtu ty komentáře a zprávy, na které sice neodpovídám každému jednotlivě, ale vyberu z nich jednu takovou nejčastější otázku a na tu vám odpovím. Tak nějak hromadně videem, každou neděli vám udělám nějaký video. A to jsem se rozhodl z toho důvodu, že nejčastěji od vás dostávám zprávy, když to nejste hejteři, jak vás motivuju v tréninku, do života a takovýhle věci, a tak jsem se rozhodl, že v tom budu pokračovat, že vám budu točit motivační videa. A asi bych měl úplně začít od začátku, kde jsem tu motivaci v sobě vzal a tu inspiraci a takovýhle věci. Takže ta inspirace jste pro mě teďka vy, ta největší moje motivace. Inspirace je to, když mi napíšete, že vás motivuju, že jste pozranění a že jste viděli, jak jsem se pozranění choval já, takže taky makáte, že dřete, že to nevzdáváte, že máte v životě nějaký problémy, všichni je máme a že děláte, takže vy jste momentálně moje největší motivace. A ta otázka, na kterou budu zodpovídat tenhle týden, která mě hodně často bývá položená, hlavně rodičema, je, mám mladýho kluka, mladou dceru, blábla, tolik a tolik let, čím začít, kam ho dát, do jakého sportu, chtěl bych, aby dělal MMA, co je nejlepší pro MMA a takovýhle otázky, takže tuhle otázkou, tuhle tu každou nedělní rubriku začnu, odstartuju, protože si myslím, že to s tou motivací, s tou cílevědomostí má hodně společného, protože na tohle neexistuje jednoduchá odpověď. Pokud máte syna, dceru, kamaráda nebo kohokoliv a chcete, aby dělal MMA, tak samozřejmě nejjednodušší odpověď je na to, a dělá od začátku MMA, že z každého jiného sportu může mít špatné vlastnosti, co se týče boxu. Boxer může mít do MMA špatné vlastnosti, zápasník může mít do MMA špatné vlastnosti, karatista může mít do MMA špatné vlastnosti a takové věci, ale pokud jste rodič, zapomeňte na to, co je pro toho kluka nejlepší jako sport. Najděte to, co ho opravdu bude v životě motivovat a co ho bude podporovat v tom být lepší člověk. A já se vrátím do doby, kdy jsem začal zápas se Skořímský. Já vám nebudu tvrdit, že nejlepší průprava do MMA je zápas se Skořímský nebo zápas volného stylu, protože to nevím, nejsem si tím úplně jistý. I když já osobně jsem o tom přesvědčený, ale nebudu to tvrdit ostatním. O čem jsem přesvědčený, je to, že mi to dalo základ do života. Ne zápasení v kleci, ale dalo mi to chtíč, dalo mi to ten drive, dalo mi tu touhu po vítězství, dalo mi to disciplínu a takovýhle věci. V tu dobu vlastně, a to vy musíte dodat těm svým dětem, tam strašně záleží na tom, ne jaký zvolíte sport, ale jakýho zvolíte trenéra, jaký zvolíte lidi kolem vašich dětí, jak k ním budou přistupovat, jak je budou vychovávat, jak je do života budou motivovat, protože musí být motivovaný do života od malička, jako jsem byl já motivovaný od malička. Já nejčastěji vzpomínám na trenéra, kterýho určitě ze všech kluci vzpomíná nejhůř, a to byl trenér Smolák, který byl od jak živa nepříjemnej, protivnej, on vás nikdy za nic nepochválil. A vlastně jediný, za co mě nikdy pochválil, tak to bylo, když jsem vyhrál nějaký závody. Já jsem všechno dělal špatně, na tréninku jsem furt všechno dělal špatně, furt jsem chodil pozdě, on byl starý morouz, nikdy byste se od něj pochvaly nedočkali, ale já jsem vlastně si tu pochvalu chtěl zasloužit a mně nešlo o nic jiného, než abych mu udělal radost. Já jsem to na tréninku nedokázal, protože on byl furt ze vším nespokojený, a dokázal jsem to jenom tím, když jsem vyhrál zápas, protože jsem věděl, že dostanu pochválenou od trenéra Smoláka. Což se normálně nestává. On ve mně vybudoval strašnou, strašnou motivaci. A nejenom on, tam těch trenérů bylo víc, ale oni ve mně vybudovali disciplínu, ten chtíč, to, co mě naučili od malička, tím, to, co vy nikdy nesmíte učit děti, to, za čím si stojím dnes. Když jsem prohrál, tak za mnou nikdy nikdo nepřišel. Je to v pohodě, je to dobrý, příště vyhraješ. Nic takového jsem nechtěl slyšet. Já jsem se s tím od začátku nedokázal smířit, já se s tím dodneška nedokážu smířit. Vybudujte ve vašich dětech nějakou touhu po vítězství, sebedůvěru, sebeúctu, píli,
sebevědomí a takovýhle věci. A to vybudujou jenom ty trenéři tím sportu, že budou chodit na čas, budou držovat disciplínu, nebudou se někde flákat, budou trénovat, budou makat. Tak jako jsem to dělal já. A od malička jsem se nedokázal smířit sám se sebou, když jsem prohrál. Prohru jsem nedokázal akceptovat, já zápasím od 6 let a od malička jsem brečel, nedokázal jsem to zkousnout, i když mě trenéři dávali s klukama, kteří měli 10, 11, 12 let a oni mě potom poráželi a úplně jsem nesnášel, když mi někdo řekl, ale ten kluk je starší. Tak já jsem měl třeba 7 let, tím klukům bylo 11, já jsem 4 porazil a ve finále jsem prohrál. Když jsem dokázal porazit 4, tak já jsem nedokázal pochopit, že nedokážu porazit toho 5. Vždycky jsem se vrátil, makal, dřel a chtěl jsem prostě dokázat všem, hlavně těm trenérům, kteří mě nikdy za nic nepochválili, že to dokážu. A tohle si myslím, že byste právě měli budovat u svých dětí. Ten chtíč, tu touhu po vítězství, ten drive, tu vůli se nikdy nevzdát, bojovat, věřit, jít, dokázat, cílevědomost, práci, úsilí a takovýhle věci. Nikdy jim netvrďte, že to je OK, že teďka nevyhráli, že to příště bude lepší. I když to pro tu jejich hlavičku bude těžký pobrat, vždycky jim tvrďte to, že musí přidat, že musí makat, že se prostě musí zlepšovat, protože jim to, věřte tomu, že jim to v dalším životě dá hodně, tak jako to dalo hodně mě a já jsem za to strašně vděčný svým olomouckým trenérům z olomouckého zápasu. Ty mě dali strašnou průpravu do života a tohle je ta nejlepší průprava, kterou můžete dát svým dětem. Takže když se mě budete ptát na to, jaký sport zvolit, je to úplně jedno. Je to o těch lidech, kteří je k tomu sportu povedou a je to i po vás. Je to i o vás, jak je k tomu životu povedete. Takže tohle je první motivační otázka pro tenhle týden. Příští neděli z vašich otázek, co se týče motivace, způsobu života, tréninku a takových věcí, odpovím na další. Mějte se, děkuju za sledování, děkuju za podporu. Vyžerou první.